Američtí prezidenti. Část 8. V dosavadní historii působení amerických prezidentů jsme si mohli povšimnout zajímavého faktu. A ne jednoho, ale hned dvou a docela významných. V dobách, o kterých jsem zatím v souvislosti s působením amerických prezidentů hovořil, ještě nebyl přijat dodatek ústavy, který omezoval prezidenta jen na dvě volební období. A kromě jednoho případu, že se prezident ucházel i o své třetí volební období, ale nebyl zvolen, nikdo z doposud představovaných prezidentů nevyužil možnosti být zvolen po třetí. Byl to takový nepsaný zákon, nebo spíše zvyklost. Tak popravdě řečeno, i nejlepší prezident se po dvou volebních obdobích voličům okouká a rádi by viděli změnu. A proto až na tu jednu zmiňovanou výjimku o to žádný prezident neusiloval. A tím druhým vypozorovaným faktem zůstává, že vždy po naprosto výjimečném prezidentovi přichází slabší. A v počátku dějin to byla celá řada slabých prezidentů, než se opět objevil silný Abraham Lincoln. V minulé části jsem hovořil o velmi silném prezidentovi, Theodorovi Rooseveltovi, a tudíž zákonitě přišel slabší 27. prezident Spojených států a tím byl William Howard Taft. Narodil se 15. září v Cincinnati ve státě Ohio a zemřel 8. března 1930 ve Washingtonu DC. Byl lídrem progresivního křídla republikánské strany a profesorem na Yale University. Po skončení jediného čtyřletého volebního období se stal 10. předsedou nejvyššího soudu USA a je tudíž jedinou osobou v celé americké historii, která skládala prezidentskou přísahu to jako zvolený prezident a poté do jejich rukou byla tato přísaha skládána co by předsedovi nejvyššího soudu USA. A tak právě do rukou Williama Howarda Tafta skládali přísahu hned dva další prezidenti. 4. března 1925 Calvin Coolidge a 4. března 1929 Herbert Hoover. A v dosavadní historii USA byl Taft zatím tím nejtlustějším prezidentem. Volby vyhrál docela přesvědčivě, když Roosevelt již nekandidoval a do své funkce nastoupil 4. března 1909 a opustili 4. března 1913, tedy v předvečer první velké války. V některých ohledech politiky navázal na předešlého prezidenta Roosevelta, především v boji proti trustům a korporacím, a to tím, že prosazoval jejich redukci. Tvrdil totiž, že velké až ohromné společnosti, trusty, v podstatě škodí tržnímu prostředí, protože konkurenci válcují svými finančními možnostmi a prosazoval spíše menší firmy, které by si vzájemně konkurovaly, na čemž by samozřejmě vydělával spotřebitel. Byl také odpůrce dětské práce a zákonem navýšil dohled nad ní. Podpořil dále i 16. dodatek ústavy, kterým se zaváděla federální daň z příjmu, ale také i 17. dodatek, kterým se konečně uzákonila přímá volba senátorů USA. Tak ono se to provádělo od samého počátku vzniku této instituce, ale nebylo to uzákoněno. A již v minulosti se objevily snahy některých neúspěšných kandidátů na změnu z přímé na nepřímou volbu. Tehdy neuspěli a nyní to tedy bylo uzákoněno dodatkem ústavy. V době jeho funkce se již USA začínaly projevovat problémy s velmi rozšířeným alkoholismem a začaly se objevovat první návrhy na zavedení prohibice. William Taft byl ale zásadně proti tomu, když tvrdil, že zakázané ovoce nejvíce chutná a že zavedením prohibice by se ničemu nezabránilo, jen by se obchodovalo s alkoholem na černo a stát by přicházel o daně z něj, a navíc tvrdil, a podle mě velmi správně, že by začali pít i ti, kdož nyní, když se to smí, nepijí. Ukázalo se, že měl pravdu. Stejně tak se stavil proti tomu, aby byl přijat zákon o volebním právu žen.
Tvrdil, že většina žen ve státech se o politiku naprosto nezajímá, že by volili podle vzhledu a sympatií k tomu, kterému kandidátovi, aniž by znali jeho volební postoje, program a směřování. A opět se ukázalo, že to byl moudrý muž, i když jako prezident nějak významně nevynikl. Dodnes totiž po celém světě ženy volí většinou své kandidáty především z emocionální stránky a navzhled dávají velký až hlavní důraz. Během své funkce praktikoval v zahraniční politice takzvanou dolarovou diplomacii. A my si teď řekneme, o co se to jednalo. Nebylo to nic, co bychom neznali v dnešní podobě, jenomže počátkem 20. století za prezidenta Tafta se to stalo poprvé běžnou praktikou. Tehdy vytvořila americká administrativa podmínky pro pronikání amerického soukromého kapitálu do jiných států tak, aby zcela ovládl ekonomiku tamnějších států. Taft společně s ministrem zahraničí Philandrem C. Knoxem usilovali a prosadili vytvoření příznivých podmínek pro pronikání amerického soukromého kapitálu do zemí Karibiku, Latinské Ameriky a jihovýchodní Asie. To vše se USA za funkce prezidenta Tafta podařilo zásluhou politického a vojenského nátlaku. USA tyto regiony posléze finančně ovládly a prosazovali v nich svůj vliv a své mocenské síly. Mnohdy následně, například v Haiti v roce 1910 nebo v Nikaragui v roce 1912, se toto naprosté ovládnutí vymohlo pomocí vojenské intervence a trvalého umístění armády USA v těchto zemích. Po nástupu dalšího prezidenta do funkce byl sice tento koncept opuštěn, nicméně armáda USA již tyto země neopustila a byly i následně zcela ovládány administrativou USA. 27. prezident Spojených států William Howard Taft již v dalším volebním období neuspěl a prohrál volby. A tak nastoupil do funkce prezidenta Spojených států další v pořadí 28. prezident a tím byl Woodrow Wilson. Po několika předešlých slabých prezidentech byl Woodrow Wilson opět velice silným prezidentem, který ovlivnil významným způsobem nejen Spojené státy, ale i světové dění. Svou schopnost projevil ve velmi složité době a v prezidentské funkci byl v době první světové války. Do funkce nastoupil 4. března 1930, a opustil ji po dvou volebních obdobích 4. března 1921. Po těch celých 8 let byl jeho viceprezidentem Thomas R. Marshall, což svědčí o skvělé spolupráci těchto dvou politiků. Woodrow Wilson, mimo jiné, jeho jméno bylo u nás za první republiky, jeho jménem bylo u nás za první republiky pojmenováno i hlavní pražské nádraží. Takže tento prezident se narodil 28. prosince 1856 ve Staunton ve státě Virginie a zemřel 3. února 1924 ve Washingtonu DC. Narodil se v rodině presbyteriánského pastora a zároveň docenta, který se významně angažoval v občanské válce na straně Konfederace. V rodině panovala přísná disciplína a pevná náboženská víra, což si Wilson odnesl do svého celého života. Studoval práva na několika prestižních školách a pokračoval v postgraduálním studiu politologie. Poměrně často publikoval odborné spisy a svou nejznámější knihu Vláda kongresu vydal v roce 1885. V témže roce se oženil s Eileen Exxonovou, s níž měl 3 dcery. Jako právník nevykonával žádnou praxi, nýbrž se stal velmi brzy profesorem na několika vysokých školách. Například od roku 1890 vyučoval na Princetonu politickou ekonomii a právní vědy. Celkem 7krát byl zvolen za nejoblíbenějšího profesora a v roce 1902 byl na Princetonu zvolen rektorem.
a okamžitě zahájil celou řadu reforem, čímž si na jedné straně získal imidž velmi pokrokového profesora, ale na druhé straně získal i mnoho nepřátel z řad právě konzervativců. Pro Wilsona byla poctivost absolutním zákonem, který nikdy a za žádných okolností nechtěl porušit. Tím v mnoha zbuzoval naději na spravedlivější budoucnost. Byl členem demokratické strany a byl nejlepším kandidátem na guvernéra New Jersey, a to i přes své prakticky nulové politické zkušenosti, a byl zvolen. Pro svou politickou neskušenost se proto po zvolení guvernéra obklopil řadou loajálních poradců, se kterými všechny politické problémy řešil, a nejvíce se spoléhal na Edwarda Howse, který dorovnával Wilsonův nedostatek taktu při jednáních a prakticky mu pomáhal od jeho nástupu na post guvernéra až do konce jeho druhého volebního období v Bílém domě. Jako guvernér se nejdříve pustil do rozsáhlého a obvyklého klientelismu a korupce a začal zavádět reformy, které se týkaly mimo jiné i přísných kontrol cen komunálních služeb a sociálního zákonodárství. V obou těchto odvětvích se předtím kradlo až neuvěřitelně. Jeho zvolením za guvernéra se prakticky i hned rozjela kampaň za jeho zvolení prezidentem. V kampani sliboval podporu domácího hospodářství a hlavně vyhlášení neutrality USA. To proto, že světová politika nezatržitelně směřovala k válce i přes ohromnou snahu některých politiků jí zabránit. Proti sobě měl dva velmi silné protivníky z republikánské strany. Za prvé skvělého Theodora Roosevelta a také i stávajícího prezidenta Tafta. Jenomže republikánská strana se zásluhou těchto dvou osobností natolik rozštěpila a rozhádala, že úspěch Wilsona byl téměř zaručen. Navíc obě dvě významné osobnosti, jak Theodore Roosevelt, tak i Wilson, měli téměř totožný pokrokový volební program a jejich předvolební debaty měly nezvykle vysokou úroveň. Bohužel jim široká veřejnost, samozřejmě mimo odborníky, příliš nerozuměla. Tyto volby však měly na americkou zvyklost nezvykle nízkou úroveň. Možná i vzhledem k opravdu neutěšené politické světové situaci volilo pouze 58% oprávněných voličů. Po sčítání hlasů získal Wilson o 2 miliony hlasů více než Roosevelt a o 3 miliony více než stávající prezident Taft. O prezidentský úřad se tehdy ucházel i socialistický kandidát Debs, který ovšem získal jen necelý milion hlasů. Opět musím zdůraznit, že v této době, tedy počátkem 20. století, jakožto i celá desetiletí předtím, nebyl prezidentský mandát omezen pouze na dvě volební období. Tento dodatek přišel až po druhé světové válce a proto se mohl o prezidentský úřad ucházet i Theodore Roosevelt, i když byl již předtím 8 let prezidentem. Ale opět se ukázala, a já už jsem o tom hovořil na začátku, stará americká pravda, že veřejnost má i dobrého prezidenta po 8 letech úřadů dost a přeje si změnu. Není se čemu divit, i dobrý prezident musí provádět věci, které lidem fakticky škodí, například pro prosperitu státu zvyšovat nebo zavádět nové daně, a to právě Roosevelt musel udělat. A právě v těchto volbách zvítězil Woodrow Wilson. Ačkoliv se prezident prezentoval jako silně věřící a poctivý člověk, ve skutečnosti to tak zase slavné s tou poctivostí nebylo. Do doby jeho vlády na USA rozhodoval o emisí dolarů Kongres. A to vše se mělo změnit právě za Wilsona. Hned od počátku ve funkci začal uplatňovat represe proti všem, kdo nesouhlasil s jím navrženými reformami. Začal jako demokrat. Vidíte tu souvislost s dneškem u demokratické strany v USA? Tak tedy jako demokrat začal zasahovat do práce kongresu.
už v průběhu své kampaně vyhlásil Vision program tzv. Nové svobody. Spočíval na zvýšených zásazích do ekonomiky tak, aby ji nemohli ovládat úzké skupiny největších finančníků. Ale pak výnosem Federal Reserve Act z konce prosince 1913 zavedl nám již známý Fed. A od té doby, od roku 1913 a za prezidentování Woodrowa Wilsona, tato soukromá společnost zcela ovládá ekonomiku USA, včetně emisí dolarů, stanovení úrokové sazby a naprosté ovládání národní měny a monetárního systému země. Již za dřívějších prezidentů, především za jednoho z nejlepších vůbec, Andrew Jacksona, se vytvářel zlatý poklad země uložený ve speciální pevnosti Fort Knox. Až do vlády Wilsona tento zlatý poklad obhospodařoval stát pomocí kongresu, kde se ovšem hlasovalo. Nyní se nakládání s pokladem, zlatým pokladem, vložilo zcela do rukou soukromé společnosti Fed. A výsledek? Dnes je Fort Knox zcela vybrakován. Pečlivě a tvrdě se hlídají prázdná skladiště tam, kde dříve byly tuny zlata. Za tím vším stojí právě prezident Wilson. Z tohoto důvodu, že prakticky předal všechnu ekonomickou moc státu do rukou velmi úzké skupiny lidí, jej vychvalují touto skupinou oligarchů placená média, která tvrdí, že Wilsonovo působení v čele státu se rovná zázraku. A už vůbec jim nevadilo a nevadí, že měl naprosto rasistický pohled na černošskou menšinu a otevřeně podporoval její segregaci. Pokud by tyto postoje měl jiný prezident, byl by označován za špatného. Ale Wilson byl zázrak. No jistě, dopustil přece založení Fed. A to se cení. Navíc Woodrow Wilson byl velmi špatným prezidentem vzhledem k zahraniční politice. Takže jeho hodnocení v této oblasti není tak oslavné, jako v politice vnitrostátní. Například v Evropě byl jen jednou a ještě jako turista. Téměř neznal vůbec evropské dějiny a o zbytku světa ani nemluví, ale chtěl o tom rozhodovat. A právě tato neznalost spolu s jeho zapáleným idealismem tvořila výbušnou směsici. Prvním jeho problémem se stalo sousední Mexiko. Jeho snaha ovlivnit jeho vývoj vedla až k občanské válce v Mexiku, kterou se taky snažil politicky ovlivňovat tak, aby to vyhovovalo americkým korporacím, které tam předtím investovaly nemalé prostředky, aby jich mnohonásobně více pak ze země vycucali. Nakonec se vlády v Mexiku zmocnil diktátor Huerta, který Američany z penězovodu odstřihl. Wilsonovi se to samozřejmě nelíbilo a řešil to po americku. V roce 1914 americká armáda vtrhla do Veracruzu a okupovala ho. Stejně tak si naprosto nevěděl i s dalšími zeměmi, nevěděl rady i s dalšími zeměmi, které prakticky okupovali a nebo alespoň naprosto ovládali USA, například i zmiňované Haiti, Filipíny, Kubu nebo Dominikánskou republiku. Tady si počínal opravdu jako pověstný slon v porcelánu, což mu také korporace a trusty dávaly zcela jasně najevo. A teď jsme bezprostředně před první válkou. V té době byla jak Severní, tak Jižní Amerika asi nejvíce nezávislá na Evropě. Wilson, možná zásluhou své pevné náboženské víry, se spíše klonil ke státům dohody, tedy spojenectví států Francie, Ruska a Velké Británie, která vznikla postupně v letech 1893 až 1907, především jako protiváha spojeneckým státům jako trojspolek, tedy vysoce expanzivnímu Německu, Rakousku-Uhersku a Itálii. I přes tyto své postoje však Wilson prosazoval americkou neutralitu a možná i jeho zásluhou nechávali události v Evropě, které zakrátko vyústily v první ohromnou světovou apokalypsu, americkou veřejnost v naprostém klidu.
Tak, teďka se mi to tady ztratilo. Vydržte chvilku, já to najdu. Zůstala americká veřejnost v naprostém klidu. Teprve vypuknutí války, konkrétně napadení Belgie Německem, částečně probudilo americkou veřejnost z naprosté letargie. Den po tomto napadení, tedy přesně 4. srpna 1914, vydal prezident Wilson proklamaci neutrality, v níž vyzval všechny Američany, aby byli nestranní jak v činech, tak i v myšlení. V podstatě sdělil národu, že se jich tato velká válka netýká. Je třeba uvést ještě jednu poměrně podstatnou událost. Po celou dobu politické činnosti Woodrowa Wilsonova mu byla naprosto nejlepší rádkyní jeho žena. Lze říci, a že ze všech tehdejších dobových dokladů to vyplývá, že manželka prezidenta Ellen Wilsonová měla mnohem větší politický, ale i státnický rozhled než sám prezident. A pouhé dva dny po proklamaci neutrality Wilsonovi jeho nejlepší rádce a zároveň manželka umírá. Projevilo se to na pozdějším vystupování prezidenta. O jeho charakteru vypovídá i to, že jen o pouhý rok později, v listopadu 1915, se Wilson znovu oženil s washingtonskou vdovou Edith Bollingovou Geltovou. Příliš dlouho tedy po své skvělé ženě netruchlil, co říkáte. Mezitím velká válka, jak se tehdy první světová válka nazývala, pokračovala. I pro americké politiky bylo jasné, že s postupujícím časem válka uvázla v bahně a jatkách zákopů a Británie i Německo se snažili zničit jeden druhého ekonomicky. Britové uvalili embargo i na neutrální obchod. Německé přístavy byly blokovány. Severní moře bylo zaminováno. V podstatě lze říci, že Britové používali ve velkém miny a Němci zase ponorky. Pro USA byla však tato válka, v níž prezident proklamoval absolutní neutralitu, doslova požehnáním. Jak Britové, tak ale i Němci a Rakousko-Uhersko potřebovali americké zboží a tak se američtí obchodníci, především korporace a trusty, doslova předháněli v čilém obchodu s oběma válčícími stranami. Vůbec nebylo výjimkou, že americké zbrojařské koncerny nakládaly své zboží do lodí, které zbraně a střelivo odvážely současně oběma stranám. A americké koncerny bohatly, zatímco jinde ve světě umírali miliony lidí. Bylo ale jasné, že prostě musí dojít i na Američany. A to se stalo 7. května 1915. Kdy byl u irských břehů potopen bez varování anglický parník ponorkou německou, anglický parník Lusitania. Byla to ponorka U-20. Zahynulo tehdy 1198 lidí, včetně 128 Američanů. A americký lid čekal ráznou odpověď prezidenta a jeho administrativy. Jenže pro mnohé z nich byla Wilsonova reakce naprosto nepochopitelná, protože na celou tragédii této lodi prohlásil následující slova. Může se stát, že je člověk příliš hrdý na to, aby bojoval. To znamenalo jediné. Ani smrt amerických občanů nepřiměla prezidenta k činu. Dával na první místo obchod s oběma stranami a tím plynoucím penězům i do státní kasy. Lze říci, že v tuto dobu dal prezident USA přednost prachům před lidskými životy. Tato slova pak zapůsobila na celou válčící Velkou Británii jako příslovečný červený hadr na býka. Prezident Wilson byl okamžitě Brity obviněn ze zbabělosti a slabožství. Angličané měli vždycky poměrně dobré vztahy s USA, nakonec přece hovořili stejnou řečí a dříve byl celý tento stát pod anglickou nadvládou. Ale postoj prezidenta Wilsona způsobil velmi hluboké praskliny v těchto mezinárodních vztazích.
V roce 1916 se vyjednáváním podařilo trochu zmírnit ponorkovou německou hrozbu, ale bylo očividné, že se jedná pouze o přechodnou dobu a to na tak dlouho, nežli Německo nevyrobí další a modernější, tím pádem výkonnější ponorky. Nicméně v tomto roce, jedná se o rok 1916, jednáním své administrativy jako nezávislého prostředníka Wilson ve volbách bodoval. Především jeho slogan: udržel jsem stát mimo válku. U amerických voličů zabodoval. V roce 1916 tak sice velice těsně, ale přesto opět vyhrál volby. Za své vítězství pak vděčil především jihu a středozápadu země. A tak byl prezidentem USA i v dalším čtyřletém období. A i hned po jeho inauguraci zahájilo Německo neomezenou totální ponorkovou válku. Lidé ve Spojených státech už jen čekali, kdy dopadne válečná pěst i na USA. A kapky osudu se rozkapaly rychleji. V této době byla americkou tajnou službou zachycena tajná nóta, kterou poslal německý minister zahraničí Zimmermann velvyslanci v Mexiku Eckhartovi. Obsahovala návrh nabídnout Mexiku opět vlastnit Texas a Nové Mexiko, tedy současné státy USA, pokud zaútočí Mexiko společně s Německem na USA. A to byla ta poslední kapka. Pro prezidenta USA to znamenalo jediné. Tento údaj, ač byl proti tomu, byl zveřejněn a nebylo možné jej utajit. Bylo nutné vyhlásit Německu válku. Stalo se tak 6. dubna 1917. A opět si musíme uvědomit, že velká válka probíhala od roku 1914 a skončila roku 1918, takže USA do ní vstoupily opravdu na poslední chvíli. Ale i po tomto vstupu USA do války nějaký čas probíhaly naprosto normální obchody s Německem, jako by se nechumelilo. Až po nějakém čase, a to v době, kdy již tisíce amerických vojáků nastoupili cestu do válkou rozdružené Evropy, byly korporacím a trustům tyto obchody s nepřítelem zakázány. Dost pozdě. Neboť při prvních válečných střetech amerických vojáků na evropských válčištích byli Američané zabíjeni kulkami vyrobenými právě v USA. Paradox, že? Ale jak víme, totéž se opakovalo v té válce následující při operaci Overlord. Prezident Woodrow Wilson okamžitě vyhlásil všeobecnou branou povinnost a mobilizaci. V červnu roku 1917 již bylo zapsáno 10 milionů mužů do armády ve věku od 21 do 30 let. Do bojů se však američtí vojáci pod velením generála Pershinga zapojili až koncem června roku 1918. V té době již ale jak Německo, tak Rakousko-Uhersko a jejich spojenci začali mlít z posledního. Koncem června 1918. Uvědomme si, že první mír byl podepsán 11. listopadu 1918. Docházely totiž jim, jak Rakousku, tak Německu, lidské, ekonomické, ale i morální síly a tyto země válčily jenom ze setrvačnosti, takže nedokázali dobře vyzbrojeným, odpočatým, ale především také živeným americkým jednotkám dlouho čelit a nedokázali je zastavit. Jen jako zajímavost. Američtí vojáci v této době dostávali jen k snídani potraviny s tolika kaloriemi, které museli ostatním bojujícím vojákům, a to nejen Němcům, ale i Francouzům či Angličanům, vydržet po celý den. Takže je naprosto jasné, jak se asi těmto vojákům chtělo bojovat. A to měli Američané jen k snídaní a čekali je ještě dvě velmi vydatná jídla na každým dnem. Však také americké námořní obchodní lodě nepřetržitě bráznily Atlantik a přivážely přeplněné sklady vším potřebným pro vedení války.
Jenomže to stálo peníze, hodně peněz. Takže bylo nutné reorganizovat průmysl tak, aby mohl plnit vládní zakázky. Byl ustanoven úřad pro válečný průmysl v čele s geniálním bankéřem Berukem. Okamžitě byly zvýšeny daně, ale snad nejvíce peněz přišlo od obyčejných lidí. Oni totiž byli vypsány 4 půjčky svobody nazvané a 1 půjčka vítězství. A ty vynesli, a to si půjčovali od lidí. To byly dluhopisy. Ty vynesli státu tyto dluhopisy 21 miliard a 400 milionů dolarů a zúčastnili se jich snad každý člověk ve Spojených státech. Ten, který by nepřistěl na vítězství svých hochů někde tam daleko za mořem, by totiž navždycky ztratil jakoukoliv prestiž a stal by se ve společnosti prakticky vyvržencem. Byl také vyhlášen okamžitě protišpionážní zákon, na jehož základě byly uvězněny tisíce lidí. Například loajální americký předseda socialistické strany Eugene V. Debs, aniž by jen myšlenkou měl něco proti USA, stačilo, že byl socialista a ocitl se nadlouho ve vězení a mohl být rád, že nedostal trest smrti. V podstatě si takto americká administrativa likvidovala politické odpůrce. Zásluhou ohromné propagace byla ohromná jednota obyvatelstva, veliké nadšení pro společné válečné úsilí, což samozřejmě mělo za následek miliardy dolarů investované právě do státních dluhopisů. 2 roky organizovaného průmyslu pak navždy změnily Spojené státy. Už nikdy potom se neustoupilo od státní propagandy, manipulací s myšlením lidí a pomalým, za to však neustálým zvyšováním daní, ale i omezováním osobních svobod. Nakonec to můžeme vidět názorně i dnes. Prezident Wilson pak v lednu roku 1918 pronesl svých slavných 14 bodů. Domnívám se, že by nebylo od věci je vyjmenovat, protože již tak známé nejsou. Takže první bod. Odstranění kabinetní diplomacie. Znamenalo to změnu tajné zákulisní diplomacie států výměnou za otevřenou diplomacii s cílem udržovat mír. Jak vidíme dnes, už dávno to neplatí. Bod druhý Wilsonův. Svobodná mořeplavba. Znamenalo to, že v mezinárodních vodách bude platit absolutně svobodná plavba, ale i těžba nerostných surovin. A zase vidíme, jak si tento bod USA vysvětlují dnes. A to, že pouze oni mohou vše, zatímco ostatní státy nikoli. Třetí bod. Odstranění překážek v mezinárodním obchodu. Za čtvrté, omezení zbrojení. Podle tohoto bodu měly všechny státy světa výrazně omezit zbrojení. A podívejme se, o kolik se od roku 1918 navýšil americký rozpočet na armádu a především zbrojení. U ostatních států světa to prakticky nikdy neplatilo. A výsledkem byla druhá světová válka a neplatilo to samozřejmě ani pro USA. Pátý bod. Vyřešení koloniální otázky. Koloniální otázky se měly řešit především s přihlédnutím k názoru domorodého obyvatelstva. Jak se to řešilo? Jsme si už říkali. Řešilo se to vždycky tak, že kolonie se sice zrušily, nastoupila americká korporace, americké peníze a ve většině těchto kolonií vládnou dodnes. A tam, kde nevládnou Spojené státy, vládne Velká Británie, finančně nebo Francie. Takže pátý bod Wilsona taky neplatí. Šestý bod, evakuace cizích vojsk z ruského území. V roce vzniku 14 Wilsonových bodů probíhala v Rusku občanská válka s intervencí armád několika států. Proto onen bod, i když v Rusku měli armádu i USA, ovšem měli tam omezenou armádu a pouze okolo přístavu Vladivostok. Dál potom už nešli. Sedmý bod Wilsona, obnova suverenity Belgie. Byla obnovena, ale pouze na 20 let.
Hitler, jak známo, na nějaké mezinárodní úmluvy zvysoka kašlal a Belgie byla jedna z prvních na řadě. Za osmý bod, navrácení Alsaska Lotrinska zpět Francii. Stalo se, ale opět jenom na 20 let. A pak s pouhými dvěma špatně vyzbrojenými divizemi Hitler celé toto území obsadil a svět, včetně USA, se na nic nezmohl, jen na několik naprosto zbytečných výkřiků politiků. Takže zase tento bod Wilsona vůbec neplatil. Devátý bod Wilsonův. Italské hranice podle národnostního principu. Ano, to také platilo jenom chvilku, ale jenom do doby nástupu Mussoliniho. Desátý bod. Tento bod byl nejdůležitější pro Československo. Zněl. Vytvoření předpokladů pro autonomní vývoj národů Rakouska-Uherska. Konec citátu. Byla to snaha rozbít potenciální nebezpečí největší evropské předválečné říše tak, aby ztratila svůj ohromný význam pro další vývoj v Evropě. Podařilo se a tato veliká největší říše v Evropě se rozdělila do několika menších či však malých států. Ono známé starořímské divide et impera, rozděl a panuj. Právě proto bylo podpořen prezidentem Wilsonem i vznik Československa, aby byl naplněn tento starý římský zákon a moudrost. Jedenáctý bod. Ukončení okupace Rumunska, Srbska, Černé Hory a zajištění přístupu Srbska k moři. Tento bod byl zajištěn vznikem Jugoslávie. Po jejím rozpadu usilovalo Srbsko celá desetiletí o to, aby mu neochotné Chorvatsko vrátilo alespoň 25 kilometrů mořského pobřeží, na které mělo Srbsko právo. 25 let, nebo 20 let to trvalo, než se to Srbsku podařilo. 12. bod, nezávislost Turecka, ale autonomie pro neturecké národnosti Osmanské říše. Turecko mělo také zajistit svobodnou plavbu úžinami Bostor a Dardanely. Tento bod, 12., byl vydán potom, když se svět dozvěděl o arménské genocidě a pochodu smrti, při kterém zemřelo několik, 1,5 milionu lidí. 13. bod, zřízení nezávislého Polska s přístupem k moři. Tento bod byl splněn beze zbytku, ovšem Polsko projevilo později své hegemonistické plány, nakonec víme, s válkou se Sovětským svazem ve 20. letech. Nakonec se hranice mezi Polskem a Sovětským svazem ustálila na někdejší Kurzonově linii, to znamená před první válkou, ale antagonismus Poláků vůči Rusům prakticky trvá podnes a navíc je vládami západních zemí podněcován. 14. bod je založení společnosti národů. Tato organizace nakonec vznikla a měla zajišťovat dodržování mezinárodního práva, územní nedotknutelnosti a politické nezávislosti každého z členských států. Byl zde uplatňován princip rovnosti všech členů bez rozdílu mezi malými a velkými státy. Největším paradoxem snahy prezidenta Wilsona o zajištění míru a rovnováhy na světě, aby se předešlo možným dalším válkám, byl fakt, největší paradox, že do této společnosti Spojené státy nikdy nestoupily. Do společnosti národů, kterou založil na popud prezidenta Wilsona, Spojené státy nevstoupily. Bylo to proto, že Senát USA odmítl ratifikovat Versajskou mírovou smlouvu, která touto Versajskou smlouvou právě vznik společnosti národů zakládala. A po přibližně 15 letech ze společnosti národů vystoupilo i Německo, které se ocitlo pod nacistickou nadvládou Adolfa Hitlera. Po válce tato společnost zanikla a byla v podstatě nahrazena Organizací spojených národů, která ovšem dneska je
taky pro srandu králíkům, protože se agrese vůči jiným státům v podání USA děje naprosto bez podmínek stanovených v této organizaci, tedy bez souhlasu Rady bezpečnosti OSN. Vzpomeňme jen útoky USA a jejich spojenců ve zločinecké organizaci NATO na Jugoslávii, Libii, Irák a další země. Jak tehdy prohlásil prezident Woodrow Wilson, těchto 14 bodů vzniklo proto, aby bylo zamezeno krédo vítězů válek, a to nahrabat si co nejvíce z poražených zemí. Jak vidíme, již od této doby si ale USA hrabali pod sebe ode všech států, kam vojensky vstrhli, a děje se to dosud. A ještě považuji za nutné opravit soudový oficiální názor na význam Wilsona při vzniku Československa. V podstatě k tomu, abychom jako stát vznikli, byl dotlačen vítěznými mocnostmi, tedy Wilson, a jejich snahou rozbít Rakousko-Uhersko. Wilson byl totiž ještě počátkem roku 1918 toho názoru, že staré Rakousko-Uhersko, vnitřně politicky přebudované a zorganizované na základě národností, by se mohlo stát jádrem podobné Evropské federace, jako jsou na severoamerickém kontinentu právě Spojené státy. A právě z tohoto důvodu nebyl Wilson ani v průběhu války, ale ani v roce jejího ukončení, tedy v roce 1918, upřímným přívržencem vzniku Československa a dalších států na základě rozpadu Rakouska-Uherska, spíše naopak. Bylo to například zcela zřejmé z mírové konference ještě za války v roce 1917, kde to byl právě prezident Woodrow Wilson, kdo vyškrtl jednání o eventuálním vzniku naší republiky z pořadu jednání. Tehdy, v době, kdy tekla krev statisíce vojáků a trpěli milion lidí, byl Wilson jako pacifista ochoten obětovat československou samostatnost a zaručit celistvost Habsburské říše výměnou za separátní mír. Za určitý zlom v jeho náhledu bylo považováno úterý 3. září 1918. Tehdy prostřednictvím státního tajemníka Roberta Lenzinga předal Masarykovi prohlášení vlády Spojených států, němž teprve je poprvé Československo jmenováno a Národní rada v čele s Masarykem je označena bez výhrad za válčící vládu de facto, čímž toto americké uznání vyznělo mnohem výrazněji než předchozí britské a francouzské. Pravdou ovšem je, že v Anglii a především ve Francii ale 14 Wilsonových bodů nebral nikdo vážně. Bylo naprosto jasné, že jejich cílem je teda Francie a Británie potrestat hlavně Německo tak tvrdě, že už se nikdy nebude moci vrátit jako velmoc. A Wilson, když už po podepsání příměří 11.11.1918 a fakticky již po válce přijel v prosinci 1918 do Evropy, aby prosadil svůj sen o vzniku společnosti národů, ustoupil spojencům téměř ve všem, včetně velmi tvrdých podmínek Versajské mírové smlouvy, která fakticky ožebračila lid Německa na dlouhá léta ohromně vysokými válečnými reparacemi, která země poničená válkou nebyla schopna nikdy uhradit. Tato Versajská smlouva tak paradoxně vedla ke spouře Německa a ke vzniku nacismu Adolfa Hitlera a později ještě k větší katastrofe, než by byla první velká válka. Woodrow Wilson nakonec společnost národů prosadil. Ale jak jsem už řekl, USA tam nikdy nevstoupili a právě v USA čekala na Wilsona skutečná životní prohra, a to v jeho vlastní zemi. V USA se idea společnosti národů setkala s naprostým nepochopením a odporem. USA nebyly ochotny se podřídit mezinárodnímu konsenzu a hlavně nehodlali se vzdát svého vykořisťování jiných států na základě vojenského obsazení těchto zemí a nastolení svých poslušných loutek do vedení těch zemí a tím pádem ohromných zisků z toho plynoucích.
V obou komorách proto byla nálada pro Spojenost národů nepříznivá vrcholně a Wilson chtěl přesvědčit o důležitosti tohoto orgánu obyvatelstvo, které by pak státní orgány donutilo ke změně postojů. A zároveň se chtěl pokusit o třetí volební období. A tak se vydal na okružní jízdu celou zemí s mnoha zastávkami, projevy, besedami a jednáními s místními politiky. Ohromné pracovní nasazení se však podepsalo na jeho zdraví. V září 1919 po záchvatu mrtvice částečně ochrnul a po 3 měsíce se neobjevil na veřejnosti. Veškeré spojení, to bylo ještě jako prezident, mu tak zajišťovala jeho druhá žena a osobní lékař. Jenomže mezi tím byla mírová smlouva z Versailles odmítnuta definitivně a USA do Společnosti národů nestoupily a Woodrow Wilson v tom nemohl nic dělat, protože se nemohl zúčastnit. V témže roce, tedy v roce 1919, dostal Woodrow Wilson Nobelovu cenu za mír a již nikdy se kampaně nezúčastnil. Nikdy neopustil Washington DC a 3. února roku 1924 pak zemřel. Protože byl praktický výsledek Wilsonova působení velmi nejednoznačný, v mnohem zůstal navždy průkopníkem a důležitým. Pozdější spoluzakladatel současné OSN Franklin Delano Roosevelt se celý život cítil být dědicem jeho odkazu. Wilsonových 14 bodů zůstalo dodnes sice nenaplněno, ale přesto položili základ k mnoha současným moderním institucím mezinárodní spolupráce a snahou o kolektivní bezpečnost, i když jsou to právě Spojené státy, kdo na všechny tyto smlouvy kašle, nedodržuje a chová se tak, jako by USA patřil celý svět. V současné době mnohem více než v minulosti a vůbec se o tento jev nezajímala společnost v době Wilsonovy vlády a života, je jeho negativní přístup a vztah k černochům. Neměl je rád a tvrdil, že čísla nelžou. Říká, že v poměru počtu černých obyvatel a násilných a odsouzených trestných činů jsou černoši absolutně největší skupinou páchajících nejvíce trestných činů v celých USA. Dnes jeho sochy, ač byl držitelem Nobelovy ceny za mír, příznivci BLM neurvale kácí a ničí a nebyl pro ně nic než rasista. Prezident Woodrow Wilson nastoupil do úřadu, jak jsem řekl, 4. března 1913 a skončil v něm 4. března 1921. Přitom poslední 2 roky po mrtvici prakticky jako prezident neúřadoval a nikdo se jej nesnažil odvolávat. Takto tedy dokončil svůj druhý mandát 28. prezident Spojených států Woodrow Wilson. A já se tak dostávám k 29. prezidentu Spojených států a tím byl Warren G. Harding. Ale ještě k tomu Wilsonovi. Za celé 2 roky, kdy byl stižen mrtvicí a vůbec, ale vůbec jako prezident nepůsobil, se ve Spojených státech nenašel jediný novinář. Jediný tehdy už rozhlasák, který by volal o jeho odstoupení. Ani jediný politik. A podívejme se na prezidenta Zemana u nás. Hlava mu funguje perfektně, nohy už méně a už jsou tady různý pepkové, vyskočové a takovýhle různý figurky směšný, nikým nevolený skoro, který usilují o jeho v podstatě odchodu. Já si myslím, že bychom se měli od Američanů v tomto učit. Tak a jsem zpět u Warrena G. Hardinga. Do funkce nastoupil 4. března 1921 a 2. srpna 1923 zemřel v prezidentské funkci. Viceprezidentem byl Kelvin Coolidge. Narodil se 2. listopadu, tedy Harding, 1865 a zemřel, jak jsem říkal, 2. srpna 1923. Před nástupem do úřadu prezidenta byl vydavatelem novin a jako takový se stal nejprve senátorem ve státě Ohio. To bylo v letech 1899 až 1903
a později byl pobočníkem guvernéra státu Ohio a posléze vyhrál především zásluhou všech novin, které vlastnil volební kampaň. A jak to vždycky v historii USA bylo, po silném prezidentovi vždy přichází nicka, slabý prezident. A v tomto případě tomu tak bylo doslova. Za 2 roky ve funkci tento prezident neudělal naprosto nic významného a v podstatě se všude jenom uvádí, že byl dalším v řadě prezidentů USA, který zemřel ve funkci, tentokrát nikoliv na vraždu, ale na zástavu srdce. Takže to by bylo o tomto prezidentovi všechno a dostávám se ke 30. prezidentovi USA, kterým se stal viceprezident Calvin Coolidge. Tento prezident, ač nastoupil po smrti předešlého prezidenta z funkce viceprezidenta, patřil k těm lepším prezidentům. Do funkce nastoupil 2. srpna 1923 a odešel s ní 4. března 1929. Znamenalo to tedy, že po dokončení necelého volebního období, které dokončil po zemřelém předchůdci, byl zvolen i do svého 2. období, tentokrát je však plnohodného. A jak bývá v USA zvykem, a hovořil jsem o tom již několikrát, ani prezident Calvin Coolidge neobsadil po zbytek volebního období funkci viceprezidenta, toho prvního. Ta zůstala neobsazená. To ovšem neplatilo v jeho 2. volebním období, do kterého nastoupil po vítězných volbách, kdy se jeho viceprezidentem stal Charles Gates Davis. Toto 2. období pak končilo 4. března 1929. A jako jeden z mála amerických viceprezidentů byl zvolen i v následujícím volebním období. Také byl právníkem. On je vůbec zajímavé, že se prezidenty z počátku historie USA stávali vojáci, generálové a později právníci. Ale o tom, vážení přátelé, jaký byl Calvin Coolidge prezidentem a čím se zapsal do dějin, tak to si povíme opět až za týden, protože teď už se nám čas naplňuje. A můžu vám říci, že to není zrovna, řekl bych, nezajímavé povídání o tom prezidentovi, 30. prezidentovi, protože, ale to se uslyšíme zase až za týden.